welcome to the Olympic Saddle Dome Calgary for the final game of the regular season. Vítejte, Petr Vichnár a Robert Záruba. Dovolíme si vám přiblížit slovem výsek z utkání Calgary Flames, Los Angeles Kings, posledního utkání dlouhodobé části letošní Národní hokejové ligy kanadsko-americké nejlepší soutěže hokejistů na světě. Víte dobře, že to je utkání smyslové skupiny, že Los Angeles Kings už měli zajištěné prvenství ve skupině. Tady jsou brankáři obou týmů. Los Angeles Kings. Čtete jeho jméno a na druhé straně tedy v bílém dresu s tím typickým plameným C-čkem pro změnu Calgary. Tak tedy Los Angeles už měli před tímto závěrečným zápasem prvenství ve skupině jasné. Calgary druzí, hrálo se v Olympic Saddle Domu. A my jsme si tady s Robertem domluvili takovou malou hru, nebo takové malé zjednodušení. Každý z nás sledoval jeden tým, já Calgary, Robert Los Angeles, to proto, abychom si trošku usnadnili pozici, protože jsme poprvé toto utkání viděli přibližně před hodinou. No a protože se hraje v Calgary, měli bychom dát přednost sestavě hostů. Obě sestavy jsou nesmírně komplikované, protože oba týmy zvolili jakousi údržbářskou taktiku, protože nic už se, jak už říkal Petr Vichnár, nemohlo ve Smithově divizi změnit. Pořadí bylo jasné, takže oba týmy nasadili spíš náhradníky, spíš povolali některé hráče z farmy a některé opory nechali odpočívat. V týmu Los Angeles Kings, které vidíte v černých, v černostříbrných dresech, tady nenastoupila největší hvězda Wayne Gretzky a jeho dvojče Thomas Sundström, nehráli ani Krušelnický Taylor, Larry Robinson, Tony Granato. Naopak v dresu Calgary chyběly některé hvězdy, jako například Al MacInnis, vynikající ofenzivní obránce, John Muendike, kterého si jistě pamatujete z Bernu z mistrovství světa, tam dopadl velice špatně, Joel Otto a tak dále, Théoren Fleury a také brankářská jednička Mike Vernon. Budeme se věnovat hře, v tuto chvíli měli šanci králové z Los Angeles. Byla to akce prvního útoku, který hraje snad jako jediný v pevném složení v tomto utkání. Ilka Sinisalo-Skinska na pravém křídle, uprostřed Todd Ehrlich a napravo, nalevo Luke Robitaille, nejslavnější snad v současné chvíli levé křídlo v NHL. A viděli jste zákrok Erika Womsleyho, který celou sezonu prakticky dělá Vernon dvojku brankářskou, je to vynikající goalman, tak jako vlastně všichni v Kanadě. Pořadí střelců a v tomto případě spíše pořadí kanadského bodování v NHL, tak jak bylo těsně před skončením celé regulérní sezóny. Vidíte, Wayne Gretzky suverénně vyhrál druhý Brett Hull jako nejlepší střelec, který měl letos vynikající sezónu. Na dalších místech už pro evropské diváky jména méně známá, protože Adam Oates ze St. Louis Blues na mistrovství světa třeba nikdy nestartoval, a tak to se týká i těch dalších, které jste viděli. Vy jste tam viděli Jima Kajta z Calgary Flames na trestné lavici. Je to první vyloučení, které odpískal rozhodčí Bill McCreary. Takže první přesilovku hráli Los Angeles Kings. No a na ledě samozřejmě první útok u puku Luke Robitaille, netradičně na pravé straně, už si přejíždí na stranu levou, ale ztratil puk. Prakticky na všechna oslabení i přesilovky chodí v domácím týmu Doug Gilmore, jeden z mála těch, které jsme tady viděli prakticky už před dvěma lety při tom slavném výletu Calgary Flames do Československa. Doug Gilmore je duší týmu, vynikající bruslař, technik a především střelec. Tak upukuje Todd Ehrlich za brankou Calgary, hrá si výhodnou pozici. Robitaille se pokusil tečovat tu velice šikovnou přihrávku, ale Calgary se osvobozují dalším vyhozením kotouče, takže upukuje brankář Bertham a obránce Duchesne, který znovu měl za sebou tuto chvíli už vynikající sezónu v NHL. Jinak si v bílém dresu s C-čkem naprosto všimněte hráče s číslem 3. Teď tam sice není, ale za malou chviličku skočí na led. To je František Musil, jeden ze dvou československých hokejistů, kteří hrají v Calgary Flames.
také často chodí na oslabení, je to výborný defenzivní obránce a jak dobře víte, do Calgary v této sezóně přestoupil z Minnesota. No, já doplním u svého týmu, kterým jsou Los Angeles, tam chybí prakticky celou sezónu Petr Preisler v obraně, který hraje ve farmářském týmu Los Angeles, takže týmu Los Angeles Kings zastoupení v tuto chvíli na ledě ani po větší část sezóny Československo nemělo. Znovu Doug Gilmour, hráč, který dokáže udržet kotouč. A už je u puku zase Mike Donnelly, vystřelil Womsley, jeho střelu velmi dobře kryl. Tady je trenér Los Angeles Kings Tom Webster, který svému týmu ordinuje útočnou taktiku, nijak nebrání rozvoji hvězd typu greckého Sunstrema nebo Grenáta a Arbitaila. Prakticky ponechává týmu dost značnou improvizaci a skutečně útočná aktivita Los Angeles je na vynikající úrovni, patří k nejútočnějším týmům v celé NHL. Brad Jones v akci. Zase protiútok plamenů. To je Gilmourova řada, ve které hlavně řádí na pravém křídle Sergej Makarov. Na levém křídle většinou v této formaci nastupoval Brian McLellan. To je nejen v tomto zápase hvězdná řada Calgary Flames, i když, jak už jsem říkal, chybějí někteří skutečně stabilní hráči, jako Dylan Dyke, McInnis, Otto nebo Flair. A tady je František Musil s číslem 3 ve spolupráci s Dougem Gilmourem. Ten začátek utkání byl trošku volnější, opravdu oba týmy, přece jenom tady je coach Calgary. Ano, Doug Riboro, donedávna asistent hlavního manažera Calgary Flames, jinak 15 let hrál NHL, 9 let Calgary, 9 let v Montrealu, 4 roky v Calgary, pak 2 roky asistoval tadymu Crispovi, vzpomínáte si na ohnivého hlavního kouče Calgary Flames, a poté, co byl po loňské trochu neúspěšné sezóně z Calgary, tedy Crisp propuštěn, tak se Dick Riboro stal hlavním koučem. Here's McSorley for the Kings, around to Jim Thompson, he's tied up on the left side by Ranheim, Flames hold it in, but Fanning on the shot was Tim Hunter and the puck comes out to center ice. Upukuje Marty McSorley, k tomu se ještě dostaneme, určitě nám k tomu tenhle obr v sestavě Los Angeles Kings dá příležitost. Tady je znovu protiútok Calgary Flames. Ale jenom na chvíličku. Bylo to skutečně takové zahřívací ze začátku první třetiny. Los Angeles Kings získali v té dlouhodobé části 102 body. A už je nikdo nemohl překonat, nikdo je nemohl připravit o prvenství v této divizi. Calgary zrovna tak věděli, že skončí druzí. Byla Robitailova střela a ještě u puku jednou Luke Robitaille. Ale Calgary si znovu poradili s akcí prvního útoku a sami podnikají kontr. Chyba domácí obrany, to je Todd Elik a výborně si objel obránce Johanssona a Los Angeles Kings se v Calgary ujímají vedení 1-0. Byla to výborná akce Todda Elika, který nepatří ještě k těm nejzkušenějším hráčům, ale v tomto utkání dostal tu čest vést první útok králů z Los Angeles a vydá. Byl to on, kdo otevřel skóre, dostal svůj tým do vedení. A možná jste si všimli chybičky beka s číslem 21, to je Roger Johansson, švédský reprezentant, který tam při tom bruslení dozadu zakopl a vlastně útočníkovi Los Angeles otevřel prostor před vlastní branku. Takže 1-0 pro hosty. A tohle bylo offside.
jinak to je velice dobrý hráč Gary Roberts s číslem 10. A ještě jednou branková situace, ta chyba nebo ta pohroma pro domácí branku vznikla už vlastně předtím, kdy jeden z hráčů Calgary udělal chybu na obrané modré. A to jsou vždycky nejhorší situace. Tady se začínalo trochu už konečně přitvrzovat, diváci čekali potom trošku vlažnějším, nebo nesnad vlažnějším, ale měkčím začátku, že hráči začnou víc usilovat o výsledek, budou hrát víc do těla a skutečně se začalo tvrdě atakovat v osobních soubojích, hokejky a ruce se dostávaly nahoru, vidíte, že souboje se opravdu přitvrdily. A to byla voda na mlýn tvrdých chlapů, kterých v obou sestavách nebylo právě málo. V tuto chvíli naznačené vyloučení Calgary, Los Angeles Kings mají výhodu a rozvinou velice zajímavou akci. Nejprve takové vyčkávání v obrané třetině. A upukuje Luke Robitaille a založí brankovou situaci, kterou sám zakončil perfektní střelou s krátkým zášvihem. A Los Angeles Kings využili výhody, kterou měli poskytnutou od rozhodčího McCrearyho a vedou 2-0. Byla to ukázka vynikajícího umění Luka Robitaille, jedné z největších hvězd NHL. Loni byl v prvním All-Stars jako levé křídlo. Z mnoha statistik, které dokazují jeho nesporné hokejové umění, jsem vybral tu, ve které má Luke Robitaille vůbec největší procento úspěšnosti ze všech střelců v kanadském a americkém hokeji. Každá jeho pátá střela míří neomylně za záda brankářů. Tak to byla samozřejmě sprcha pro vyprodaný Olympic Saddledome, protože krátce po začátku králové LA vedli 2-0. Pokus domácích, zase neunavný Gilmore zahájil přihrávku na McLellena, znovu Gilmore, Makarov, podívejte se, co stále ještě umí tenhle ten sovětský internacionál, tak trošku se modlíme, aby Calgary nevypadly z playoff, protože to by asi Makarov přijel do Finska a i hned by se určitě nesmírně zvýšila útočná síla a razance sovětského výběru. Makarov hraje v mimořádné formě i letošní sezónu. V loni byl vyhlášen nejlepším nováčkem v NHL a tohle byl jeho už kolikátý 29. gol v sezóně. Makarov sice nefiguruje v první desítce nejlepších střelců, ale je to skutečně jeden ze špičkových hráčů v NHL. Jeden z mála sovětských hokejistů, kteří se tady prosadili, protože není jednoduché zapadnout do kanadského stylu a není jednoduché si hlavně zvyknout na životní styl kolébce ledního hokeje. Makarov to dokázal a nejvíc se snad cení jeho neuvěřitelně rychlé hokejové myšlení, které dokáže realizovat na ledě. Maminka fandí Calgary a syn Los Angeles Kings, tak uvidíme, kdo se bude víc radovat. Jsme znovu na utkání toho úplně posledního z 80-kolového maratonu NHL. Doma hrají Calgary Flames a hostují tady Los Angeles Kings. Tak se podařilo tak trochu rozluštit jednotlivé formace, nebo lepší řečeno jednotlivé hráče domácího Calgary, protože hlavní coach Doug Ryborough skutečně tak trochu improvizoval a nechával hvězdy odpočívat. To byl McLellan, který vystřelil. Tak jsem říkal, že ta první řada hrála ve složení Makarov, Gilmore, McLellan. Pozor ale na Donnellyho. Ale tentokrát to ještě brankou neskončilo. Teď Kasper a Donnelly doklepává do prázdné branky a Los Angeles znovu zvyšují svůj náskok
na dvougólový a vedou 3-1. Mike Donnelly, který tu akci začal, připravil šanci Kasperovi a nakonec i sám zakončil. Ano, postavil se velmi šikovně tam, kde mohl čekat odražený puk od betonu brankáře Homsleyho a doklepnout už pro něj nebyl žádný problém. Sedmý gol v sezóně. Je to jeden z těch hráčů, kteří pendlují mezi farmou a prvním týmem Los Angeles Kings. Takže 3-1, tyhle ty zápasy mezi Calgary Flames a Los Angeles Kings jsou tak trošku příchutí derby, když obě města dělí stovky, možná tisíce kilometrů, ale setkávají se pravidelně a viděli jste tam Roberta Reichla, to je ten druhý Čechoslovák, který hraje v Calgary v současné době, poté co musel odejít Jiří Hrdina a Robert hrál v tomto zápase pravidelně naskakoval na led. Trošku se mu střídala křídla, protože skutečně s výjimkou té první řady se to tam hodně míchalo. Tak tedy vedle Reichla hráli ještě s 12. Fenton, 28. Ranheim, objevoval se tam Sovět Priachin, ten má 16. 22. měl Stern, to je hráč, který toho moc nenahrál zatím. 18. Krause a 19. známý bitkař Tim Hunter, to je jenom pro vaší orientaci. Obraně se střídalo především 6 mužů vedle Musila, kterého už jsme si představili, ten měl 3, 5 Guy, se 4 Kite, to už jste také viděli na trestné lavici jednou, potom s 20 známý Sutter, jak říkají Kanaděné a Američané, 21 měl že Johansson a 20 Rick Lessard. No, orientovat se v sestavách tohoto utkání nebylo opravdu jednoduché, protože trenéři snad kromě těch prvních pětek hodně míchali kartami a prakticky vysílali na led podle situace naprosto nesourodé útoky a v podstatě snad sestavy tahali přímo z klobouku, no to ne, ale rozhodně velmi improvizovali a posílali na led velice roztodivná složení útoků i obranných dvojic. Plameny náporu, tady vidíte Priachina, vedle něho Fenton. Ještě Kajce se pokusil vystřelit, tady ho máme, to je zajímavý hráč, protože Jim Kite, který přišel z Pittsburghu do Calgary výměnou za Hrdinu, špatně slyší, takže při utkání nosí na sluchátko. Možná, že si toho všimnete v dalším průběhu, je to hráč číslem 4. Znovu Priachin. Je to hráč, který se často mazlí s pukem, trošku sobecky. Přišel do Calgary už před minulé sezóně a zatím se příliš neprosazuje. Jakoby mu ten kanadský styl příliš neseděl, ale zatím si ho v Calgary ponechávají jako takovou určitou raritku, i když pak polovinu sezóny odehraje na farmě. A další vhazování na polovině hostů, samozřejmě, že Plameny se teď snažili o nápor, o intenzivnější útočení, ale stále prohrávali 1-3. V těchto fázích zápasu poněkud poklesla útočná aktivita Los Angeles Kings, přece jenom zdálo se, že alespoň nám při tom záznamu, že domácí Calgary Flames přece jenom přitlačili soupeře takovou větší aktivitou a rychlejším bruslením do obrané třetiny a chystali se k náporu, který měl potěšit domácí publikum a zvrátit výsledek ve prospěch domácích. A to je to, co týmu Los Angeles Kings vůbec nesedí, to je tým, který dokáže vyhrát své zápasy tak, že svého soupeře přehraje, převálcuje, ale jakmile se dostane pod tlak, má problémy. Tam atakoval Reichl. Je teď na ledě spolu s Ranheimem, který má teď kotouč.
Znovu Reichel a Tim Hunter. To je hráč, který nazbíral v loňské sezóně přes 200 trestných minut. Je to takový ten specialista na rvačky, ještě ho samozřejmě v akci uvidíme, v té jeho typické. Jinak je to asistent kapitána. Co se týče trestních minut, to ještě nic není proti Martimu McSorleymu, který nazbíral v uplynulé sezóně 322 trestných minut a je třetím nejtrestnějším hráčem v NHL vůbec, nebo byl za uplynulou sezónu. Uvidíte ho v černém dresu s číslem 33. A zase domácí, McLellan. Dostal se až na dostřel, jenže Králové měli štěstí. U puku Steve Kasper, jeden z nejoceňovanějších hokejistů, kteří odvádějí tu černou práci, je to jeden z nejlépe bránících útočníků vůbec. Říká se, že je to jeden z nejlepších obranářů mezi útočníky na světě. Připomíná Boba Gainyho z jeho nejslavnější éry v Montreal Canadiens. Fran Musil back to get it. 2:42 to go in the first period. 3-1 Kings lead. Here's Fran Musil across the line, left side, flips it high in the air into the corner. In to get it, Benning. Benning behind the net, threw it back into the left wing side. Tucked in there by the Flames, though, as they hold it in. Sergei Makarov with it. Sergei Makarov, a to je vždycky poplach v řadách soupeře, protože Makarov dokáže neuvěřitelně udržet kotouč, je to technický hráč, ale přitom tak obratný bruslař, že se k němu vlastně ti obrovití američtí obránci vůbec nechtějí přiblížit, protože okamžitě by přes ně Makarov přešel. Posunutá branka nebo vyloučení. Tak vyloučení. Tim Waters odchází na trestnou lavici, obránce hostujících Králů. No a přesilovka plamenů. Pochopitelně coach Doug Riceborough chtěl v těchto chvílích ještě před koncem. Tady je Tim Hunter. Coach chtěl. No, Calgary má v současné chvíli nejlepší přesilovky v NHL. Co se týče hry v oslabení, jsou na tom Los Angeles Kings na pátém místě. Loni byli Los Angeles Kings vůbec nejlepší v oslabení na ledě soupeřů. Ale letos se jim maření přesilovek už tolik nevede. Tak a na ledě mají Calgary Flames s desítkou Grega Robertse. S jeho křídly v obraně Johansson. A spolu s ním Suter. Mark Donnelly, střelec toho třetího gólu, který stále platí za ten v tuto chvíli zatím rozhodující. Los Angeles Kings stále vedou nad Calgary Flames o dvě branky. Calgary ponechalo obranou dvojici Johansson-Sutter, ale do útoku přišla ta nejúdernější síla vedená Dougem Gilmorem. Vpravo McLellan, vlevo z vašeho pohledu na kruhu Sergej Makarov. Takže vlastně v tomhle utkání to nejlepší, čím Doug Riceborough disponoval. Naopak sestavě bránících se Králů nemůže chybět navazování Steve Kasper, nejlepší obranář, a s 28. Steve Duchesne, vynikající obránce, v tuto chvíli asi nejlepší, jakého Los Angeles Kings mají. Al McGinnis, one of the hardest shots in the league. He mentioned earlier he's visiting his mother in Nova Scotia. She's very ill. But when he gets on net, it creates a whole bunch of problems for the goal. Gilmore, Sutter. If he can see it. Now Suter with a minute to go here in the first period. Over to Gilmore. Gilmore along the board. Gilmore, ale ten ztratil. Mike Donnelly. A do útoku přechází Králové, spíš budou šetřit čas, vidíte, Kasper velice takticky se probrusil tím středním pásmem a ještě došlo k ohrožení brankáře Vomsleyho, i když ten si se střelou z dálky poradil. A zase Gilmore. McLellan.
Gilmore. Tam bývá Makarov schovaný v levém rohu. A Musil, který vystřídal a často střílel v tomhle zápase, i když jeho bilance zatím není, střelecká bilance nějak zvláštní, ale on už se totiž blížil závěr první třetiny, vidíte sami. V této chvíli 10 sekund do konce a Plameny stále prohrávají s Králi z Los Angeles 1-3. A už to tak zůstalo. Calgary Flames věděli, že musí svou reputaci napravit v dalším průběhu zápasu. Rick Womsley, který na gólech snad neměl nějak výraznou vinu, Králové byli prostě v první třetině lepší a šťastnější. Ani Calgary Flames, Los Angeles Kings, také v hokeji, podobně jako v jiných sportech, Kanaďané a Američané dávají na první místo hosty. A zaplněný Olympic Saddle Dome v Calgary čekal napjatě na to, zda se domácím podaří vyrovnat, anebo co si udělat s tímhle zápasem. Mimochodem, vždycky budu rád vzpomínat na setkání s tímhletím chrámem sportu, protože je to jedna z nejkrásnějších staveb, sportovních staveb na světě. Vzpomínáte si jistě na olympijské hry v 88. na tu stavbu charakteristickou takovým sedlovitým tvarem, ale pro mě bylo skutečně obrovským překvapením setkání s interiérem této haly, nádherně, barevně i vlastně architektonicky vytvořeným prostředím. Všichni diváci sedí, všichni diváci mají vynikající pohodlí, je pro ně uděláno maximum. A také pravidelně na utkání Národní hokejové ligy chodí. Před dvěma sezónami tady oslavovali vítězství ve Stanley Cupu. V loni, těsně před zahájením, nebo snad už v průběhu mistrovství světa v Bernu, Calgary v prvním kole Stanley Cupu překvapivě vypadly. Ale letos si zase dělají poměrně velké ambice. Vidíme, jak to dopadne. Tohle je vlastně už historie utkání závěr dlouhodobé části Stanley Cupu. Už jsme řekli, že se to hrálo 31. března. No a tady je první navštívenka Paula Ranheima. To je Američan, který přišel do Calgary před 3 lety. Zatím si tam zase tak moc nezahrál. Teprve v poslední sezóně dostává pravidelně příležitost. Tady je. Určitě si ho pamatujete z mistrovství světa v Bernu, kde hrál ovšem ze Spojené státy. Tady se velice dobře orientoval před brankou LA a je to jeho, pokud se nemýlím, 14. gól této sezóně. Dobře tam pracoval Fenton před brankou, takže Ranheim se dostal úplně sám před brankáře. Je to takový typ trochu nenápadného hráče, ale má vynikající fyzický fond, výborně bruslí. A v poslední době se začíná prosazovat i jako střelec a nahrávač. Takže 2-3 hned na začátku druhé třetiny a hned to zase mělo větší náboj, protože bylo jasné, že Plameny se jen tak nespokojí s tím jednobrankovým mankem. Tady vidíte trestnou lavici, vlevo Tim Hunter, vpravo Jay Miller, jestli se nepletu, rváč nebo ostrý chlapík v sestavě Los Angeles Kings, jeden z těch nasazovaných hlídačů anebo tvrdých chlapíků, které každý tým NHL ve svém rezervoáru musí mít. Takže 4-4, nic se neděje, žádná přesilovka, ale zajímavá hra s větším místem na ledové ploše a to je vždycky nahrávka pro rychlé bruslaře a technické hráče. Now on the right side, puck comes out to center ice and driven right back in. Roger Johansson. Je tam Gilmore samozřejmě. Ten podle mého názoru střídal do dvou, možná do tří útoků a už se tam dostával do šance. Here's Sergei Priyakin, right wing side for the Flames. Priyakin with it. Priyakin dělal v tomto utkání obraně Los Angeles Kings velké problémy, oba sovětští hráči v sestavě Calgary Flames zahráli to utkání velmi dobře. No a Doug Gilmore vyrovnává na 3-3, kapitán Plamenů se výborně orientoval před brankou LA. Je to skutečně výrazná postava,
nejen tohoto týmu, ale vůbec celé soutěže. Přišel do Calgary před sezónou 1989 ze St. Louis za trochu dramatických okolností. Měl totiž opletačku se soudem po jakémsi skandálu s nezletilými dívenkami. A i když se mu ze St. Louis vůbec nechtělo, tak nakonec odešel vlastně rád. Přišlo mu to vhod a Calgary dělá výborné služby. No a vyrovnání trochu vneslo zmatek do řad Los Angeles Kings, respektive trenér se snažil vyburcovat hráče střídáním hráčů co nejvíc, aby vyzkoušel optimální varianty do utkání. Uvidíme, jak se mu to celkově zdařilo. Potom ve druhé třetině už se tolik zajímavého nestalo, gól žádný nepadl. Zase Makarov a jeho spolupráce s Gilmorem. Tentokrát to pro hosty dopadlo dobře. Podíváme se na úspěšnost Los Angeles Kings v utkáních ve Smithfieldově divizi. Nad Winnipegem, Edmontonem i Vancouverem vyhráli Králové pětkrát. A postřihu vás zveme na začátek třetí třetiny. Vidíte sami, že stav 3-3 zůstává a Calgary Flames hrají teď zleva doprava. Na začátku třetí části opět Gilmorovi nejlepším útokem na ledě a hned nápor. Gilmour, Makarov. Guy vystřelil ještě Gilmour a hned závar před brankou LA. Suter, jak chcete, jeden z nejlepších obránců Národního hokejové ligy a protiútok. A to už je Elik. Šikovně vystřelil, ale branku netrefil. Zase Makarov. On se s Gilmourem rozumí výborně. To je Sinisalo, Ilkka Sinisalo, který přestoupil do Los Angeles Kings. Dlouho hrál 9 let, 9 sezon odehrál ve Filadelfii. Loni se dostal do týmu Minnesota a měsíc před začátkem playoff, tedy zhruba před 40 dny, přestoupil do týmu Los Angeles Kings. To byla Sutrova šance a brankář Berthiaume výborně zasáhl. Je to takový podivín mezi brankáři. Přišel do Los Angeles přes Winnipeg a Minnesotu, měl určité osobní problémy v Minnesotě. Přezdívají mu Bandita, pokud ho uvidíte v detailu, má tuto přezdívku napsáno i na přilbě. To je Marty McSorley u puku a už rozehrává Tonelli pokusnou akci, ale spíš náhodou se Králové dostali k puku a do šance v útočné třetině. Přece jenom Calgary Flames byli houževnatější v té druhé polovině zápasu a šli za vítězstvím s mnohem větším elánem a s větší bojovností než Los Angeles Kings, kterým přece jenom vyrovnaná hra nesvědčí tolik. No a je nutné říci, že chyběl Gretzky. Postavení v Norrisově divizi vyhrálo jí Chicago Blackhawks, které vyhrálo i celkové pořadí v NHL. Do Stanleyova poháru se nevešlo poslední Toronto. Chicago, připomínám, občas chytá Dominik Hašek. Tady je postavení v Petrikově divizi. Pittsburgh poprvé v historii vyhrál tuto divizi. Slabší závěr sezóny New York Rangers, té regulární sezóny, odsunul New York Rangers na druhé místo. Do Stanley Cupu nepostoupila Philadelphia a New York Islanders, takže David Volek vlastně dnes tyto hodiny přistává na ruzinském letišti a bude moci pomoct československému národnímu týmu na mistrovství světa ve Finsku. Neměl by zůstat jediným, uvidíme, jak to dopadne s dalšími krajánky z Kanady, kteří budou volní. Ale teď se pojďme věnovat tomuto zápasu, tam byl Priachin, na kterého šla nepřesná přihrávka, Fenton.
A znovu Priachin. Vypadalo to, že v tomto utkání Sergej Priachin hrál s velkou, s velkým nasazením. A tohle je kite a podívejte se, co má kolem krku. Postavení v Adamsově divizi, vyhráli Boston. Tam bylo dlouho všechno jasné, i to, že poslední Quebec nebude hrát Stanleyův pohár. Ještě zpět k Jimu Kiteovi s číslem 4. Viděli jste to zařízení kolem krku, v první třetině ho neměl. Skutečně nevíme, zda to souvisí s jeho nedoslýchavostí a naslouchacím strojkem nebo ne. Spíš to vypadalo, že se malinko zranil a dohrával s takovým krytem krční páteře, ale tohle to přesně všechno nemůžeme posoudit. Jim, I know the Kings are going to have to be wary of that first round. They themselves have upset. Zakázané uvolnění a znovu v záběru výborný obránce Gary Suter, který se stal nováčkem NHL v 86. roce a hned byl vyhlášen nejlepším nováčkem. Tohle už je ovšem jiný hráč, 12. Fenton, který za 6 sezon vystřídal 5 týmů v NHL, je to tedy takový cestovatel. A znovu Priachin. A Reichel přihrával, ještě je tam Priachin, ale tenhle ten slepený útok se v této chvíli neprosadil, i když k tomu měl hodně blízko. Robert Reichel má trochu nevýhodu, že jako nováček a ještě k tomu Československa bývá nasazován v různých řadách, zvyká si neustále na spoluhráče, ale patří k těm hokejistům, kteří se v Kanadě prosazují dost, tedy myslím našim hokejistům, a kteří mají rozhodně perspektivu. I protože je poměrně mladý a přizpůsobivý. Vidíte ho tam s číslem 26 a tady je znovu Sergej Priachin, kterého si režisér tohoto přenosu vybíral poměrně často. Viděli jste teď Womsleyho, styl hry brankářů v Kanadě je skutečně zcela odlišný od evropských. Prakticky při každém vystřeleném kotouči je brankář mimo branku a snaží se zasáhnout, aktivně zasáhnout do hry, ví, jak nebezpečné jsou odražené kotouče a řekl bych proti Evropanům, že se kanadští brankáři daleko víc nadřou. A to, že se třeba Hašek neprosazuje v první sezóně, prý v Kanadě skutečně není nic divného, protože prostě evropský brankář se musí adaptovat minimálně jednu sezónu. Snad to pro Haška není úplně ztracené. A pozor! Veliká šance a v ní Priachin, ale tou zakřivenou hokejkou backendem netrefil. Sergej Priachin byl blízko velikému úspěchu. A vidíte, vyloučení, rozhodčí byl McCreary a tady je vyloučený Boskas, zadržení. To je samozřejmě obrovská šance pro domácí, kteří každou minutou zvyšovali obrátky. Priachin už na střídačce a za ním Albi Reicher, tak jak ho znali v Litvínově a konec konců i v reprezentaci teď Calgary. Bojuje kolem. Suter. Makarov. Podívejte se, co udělá. Fantazie. Fantazie Makarovův druhý gól v zápase. Znamenalo to vedení 4-3. Vzpomeňte si, že domácí prohrávali 1-3. Vlastně to byl třetí gól v řadě. Makarovův druhý v tomto utkání. No a všechno se to vlastně otočilo. Ještě jednou před Soltera nebo Sudera přišla přihrávka na takovéto klasické Makarovo místo a ten bleskově zhodnotil situaci, výborně mu tam ovšem zapracoval před brankou McLellan, který odblokoval vlastním tělem Beka, takže vlastně Makarov se dostal sám před branku a vidíte sami 30. gol této sezóny. A to je úctyhodné číslo. No, Makarov patří opravdu k těm evropským hokejistům, kteří se NHL chytili velmi dobře. A já mohu jen týmu Los Angeles Kings poznamenat, že útočná aktivita se omezila už jen na nahazování puku na zadní hrazení. Snad ve třetí třetině tohle byla
snad druhá nebo dokonce první střela na Wormsleyho branku. Guy, obránce, při útočné aktivitě, je tam stále Gilmore v útok a ten se prosazuje čím dál víc. Makarov počekuje. A znovu jenom to nahození. Los Angeles Kings nemají prostor k tomu, aby mohli založit souvislejší akci nebo si puk rozehrát ve středním pásmu a projet, zavést ho bezpečně do útočné třetiny. A ani za brankou si nemohou být jistý. Podívejte se, jak dobře porčekuje soupeř Calgary Flames. Ano, další nápor. Už mezi tím domácí vystřídali. Jsou tam teď takový mladíci, ambiciózní s 18. Paul Krause, který ještě v loni byl na draftu, ale letos se dostal do týmu, i když pendluje mezi Ačkem a Farmou. Na druhém křídle je Ronnie Stern, který přišel z Vancouveru do Calgary. Ten má číslo 22 a je to takový bitkař. Pravděpodobně chce tak trochu srovnat krok s Timem Hunterem, i když to bude velmi obtížné. Ano, v těchto chvílích chodili na led hráči, kteří nechodí často hrát utkání, dostanou se ze střídačky tak dvakrát, třikrát utkání a mezi ně patří právě tihle zlí mužové obou týmech. Trenéři zřejmě tušili, že se může schýlit k bitce nebo k nějakému nedorozumění. Vidíte, tam byl určitý náznak. A Tim Hunter je u toho. Samozřejmě. Už to začíná. Tim Hunter tohleto bere se stoickým klidem. Jinak je to, abych tak řekl v civilu, velmi mírumilovný člověk, který často přispívá na dobročinné účely, věnuje se restaurování starých aut a tak dále, sbírá odznaky. Jak říkají příručky, jenomže to už bylo po odstiskání, takže samozřejmě hned jsou u něho hráči Los Angeles. Ano, tady je soutěž otázková a vidíte, diváci se musí při přenosu trošku vtáhnout do hry, aby byli ještě více nabuzeni a ještě více si užívali svých hokejových znalostí. A znovu Robert Alby Reichel, kterému věnoval tento přenos hodně prostoru. Je to takový pracovitý, rychlý střeleček, který skutečně si myslím, má v Kanadě budoucnost a doufejme, že své zkušenosti přinese ještě našemu hokeji. Znovu Doug Riceborough, který už tušil, že jeho tým dostal to správné tempo a že je to dobré. Teď u kuku Kasper a netrvalo to dlouho, znovu offside. Los Angeles Kings se nedostávali, nebo spíš nedrželi puk příliš často v této třetí třetině a spíše ho nahazovali do třetiny, neudrželi ho dlouho, buď protože nepřesně rozehrávali, nebo protože tým Calgary výborně porčekoval a vysunul svoji obranu daleko za svou vlastní modrou čáru. Tým Los Angeles Kings právě na tenhle systém neumí moc zahrát, spíš se dokáže vyburcovat v tlaku a tak utkání dovést do vítězného konce. Opačný systém mu příliš nevyhovuje a potvrdilo se to i ve třetí třetině tohoto utkání, která rozhodla o výsledku posledního zápasu NHL.
Teď je u puku Sini Salo, Elik. A už je tam zase všude byl Sergej Makarov, který je zvyklý ze sovětské reprezentace pracovat i pro obranu. Viktor Tichonov ho do toho honil i v době, kdy zářila Makarovova hvězda na amatérském nebi tím největším svitem a znovu Sini Salo. Ano, Jirka, Sini Salo už jsem říkal, dlouhá léta hráč Philadelphia Flyers po epizodě v Minnesotě přestoupil měsíc před playoff právě do Los Angeles Kings. Ready on the draw, Elik and the puck taken by. Vidíme, jak se mu Stanley Cup vydaří. Waters znovu jenom nahodil puk na zadní mantinel a znovu nechal vlastně hrát soupeře. Teď snad konečně souvislá akce, ale Benning znovu nahodil jenom puk. A tahle taktika týmu Los Angeles Kings naprosto nevyšla. Skutečně králům chybí invence Wayna Gretzkého a stále více prosazuje tvořivá hra Calgary takového trochu evropského stylu, posunutá branka hostů a přerušení. Takhle vypadá historické pořadí kanadského bodování v týmu Los Angeles Kings. Vidíte Marcel Dion, naprosto nedostižný, a ani Wayne Gretzky zatím se mu nemůže rovnat, protože většinu své kariéry odehrál v týmu Edmonton Oilers. Ze současných hráčů je na tom nejlépe Dave Taylor na druhém místě, který snad by mohl Marcela Diona alespoň na dohled dosáhnout. Uvidíme, jak mu vydrží hokejová dlouhověkost. And white and silver uniforms. I only played a couple of games. I think that's the big difference, the uniforms. Yeah. If I would have played in those, piece of cake. To byl Ori Stern, jeden z těch mladíčků, který přišel do Calgary dávno. Zase jsou tam takoví ti hbití mladí hráči v bílých dresech. Znovu Stern. Centrum má zkušeného Robertse. Now Roberts, but McSorley took it away and he just did roll it across the blue line to center. 11:09 left to go here in this third period. 4-3 Flames. Kings looking for their fifth consecutive win. Domácí plameny stále vedou 4-3. Ale také hosté to zkouší, ale opravdu ta aktivita nevypadala zrovna na to, že Králové by dosáhli vyrovnávací branky. A tam se to další bitka. Má podobu takové té větší šarvátky v kanadském hokeji. Zase tam samozřejmě 19 Tim Hunter, ale je tam několik dvojic. A u toho zárodku byl Jay Miller, který tady odjíždí. A zřejmě bude on označen jako hlavní viník bitky, protože on si začal právě s Timem Hunterem v tom původním sporu. A je to tady. Viděli jste, že čárový Knox odváděl i Tima Huntera, takže vlastně z toho bylo vyloučení na obou stranách. Doug Riceborough se trochu diví, protože nakonec to dopadlo tak, že Tim Hunter dostal vyšší trest, musel odejít do šatny, konec konců i jeho protivník, ale Bill McCreary na to se rozhodl o tom, že Calgary Flames budou hrát oslabení. Byly tam pětiminutové tresty, dvouminutové tresty. Nepřehledná situace. Get a man back on the ice, so the Flames have a one-goal lead and a great chance for the Kings to win the game here. We have 10:37 to go in the third period. Tak a jedna z posledních šancí
pro Los Angeles Kings zvrátit, alespoň vyrovnat výsledek zápasu. Je tam to nejlepší, co v tomto utkání tým králů k dispozici má, už jsme to říkali. Kouč Tommy Lebster nechal sedět v tomto, při tomto utkání Wayna Gretzkyho, Granáta, Sandstrema a další hvězdy. Takže z těch hráčů, kteří byli v současné době na střídačce, tam bylo to nejlepší, ale podívejte se, Fenton dává gól Calgary Flames po pěkné přihrávce Ranheimově. Znovu, a viděli jste tam Musiva, který byl také na ledě, znovu se ukázalo, jak nenápadně, ale dobře hraje Ranheim. A tohle je ten věčný cestovatel po Fenton, který za 6 sezon vystřídal Hartford, Rangers, Winnipeg, Los Angeles tam hrál těsně předtím, než přišel do Calgary, a Fenton se tedy postaral o rozhodující gól, kterým Calgary zvýšili na 5-3. Ještě jednou Ranheimova přihrávka a Fentonova přesná trefa. To bylo všechno podstatné z tohoto utkání. Calgary tedy zvítězili 5-3 nad Los Angeles. Los Angeles se stali vítězi své divize, 102 body získali, Calgary na druhém místě 100 bodů. Do Stanley Cupu postupují ještě Edmonton a Vancouver, zatímco Winnipeg se letos do Stanley Cupu nedostal. No a tady už jsou nasazené týmy do prvního kola Stanley Cupu Campbellovy divize a my už také známe první výsledky. Chicago prohrálo s Minnesota 3-4, St. Louis s Detroitem 3-6, LA s Vancouverem 5-6 a Calgary s Edmontonem 1-3, tedy všechno velká překvapení. Konferenci Prince z Walesu to už tak překvapivé nebylo, i když Boston prohrál s Hartfordem 2-5, Montreal porazil Buffalo 7-5, to byla Adamsova divize, a v Patrikově Pittsburgh prohrál s New Jersey 1-3, dva vítězné goly dal Petr Šťastný, a New York Rangers porazil Washington 2-1. To bylo pro dnešek z hokeje NHL všechno. Loučí se s vámi vaši dnešní průvodci Petr Vichnár a Robert Záruba.